Nazdar lidi, tady je Marion.cz a vítám vás u 9. dílu ze serveru Mystic. Dneska mě tady čeká docela rozhodně věcí, no a doufám, že to nebude moc dlouhé, takže pěkně po pořadě. První věc, chytil jsem si Creepera. Byla s tím docela sranda, hello, Mr. Creeper, hello. Pojmenoval jsem, aby nedespavnul. Prakticky to, že Creeper číslo 3, protože první mi bouchl, druhý mi taky bouchl, no až ten třetí se mi tady takhle ho podařilo zavřít. Zatím nevím, co s ním budu dělat, je tady pořád takhle zavřený a kouká na mě. Ale nemůže bouchnout, protože on mi vlastně nevidí na hlavu, tady je ten plot, takže já vlastně vidím jeho jméno, ale on na mě nevidí. Hej, kuk, Creeper. Tak, další věc. Potřebuju o enchanty luk, tady ano, už jsem si tady trošičku připravil, poněvadž tady ten starý už je úplně naprosto na cucky, jako šel by opravit, ale bylo by to hrozně drahé, musel bych to pomaličku po nějakých těch kousíčkách luku a to by bylo, no, prostě by s ním bylo moc sraní, takže tady tento luk už nebudu používat, no mám tady nový, který teďka teda enchantím. Zatím tam mám Infinity Flame a Power. Teď tam ještě hodím Punch. Oh, epický luk. Za 18 levelů. Ovšem, když se ho přejmenuju, tak to je 25. Takže, buď to nechám nějak takhle, to přejmenuju. To by bylo divné. Takže já jsem trošku hledal, no nehledal, ale různě jsem zkoušel nějaké názvy a padl mě úplně epický název, který se pro tento luk bude hodit. Takže název tohoto luku máme Bow of Naughty Creepers. Ne, moment, tady mělo být horny. Bow of Horny Creepers. Z Infinity 1, Flame 1, Power 4 a Punch 2. Oh yeah. Momentálně mám tady tento, tak teďka máme novej úžasný look. Bomba. Takže moment, tady si to trošičku protřídím, trošku jsem potřeboval železo, protože další bod programu je název pro koně. Název pro koně padlo pod minulým videem spousta různých návrhů, byl tam nějaký Knight Rider Black, černý, nějaké temné zlo nebo tak něco. A prostě hromada návrhů, takže já jsem to všechno sepsal. A vytvořil jsem tady takovej vybírač. Takovej prostě, co vybere název pro toho koně. Tady mám vlastně bednu. V každé té knižce napsán jeden název. Jo, tady nějaký Superman, jo, dobré. Tady máme, co tu máme, nějaký kulový blesk, OK. Jo, a prostě v každé té knižce je napsaný jeden jediný název. Tady jsem potom naskládal hopry, který vlastně postupně všechny knížky odvedou tady. A vlastně této bedně se to potom sklní. No, a knížka, která tady bude jako první v této bedně, protože vlastně se to tady naskládá úplně random, prostě náhodně se to tam naskládá. Ahoj. OK. Úplně náhodně, takže nemůžete potom říct, že bych někomu nadržoval, nebo prostě si to jméno schválně vybral, protože se mi líbí, tak prostě je to random, no. Je úplně jedno, co padne. Počkejte, tady je třeba, co tady máme. My Little Pony, ale tady je to, tady je chyba, moment. Tady má být My Little Pony. Tak. To by byl opravdu jako epický název pro koně, no uvidíme. Takže, teďka zničím bednu, ono to spane tady, no a první knižka, co bude tady, tak ta vyhrává. Tak jo, jdeme na to. OK. Okamžik napětí. Au, to muselo bolet. Tak jo. Bednu nepočítám.
nechám to tak, nechám to tak. Tak a první knížka je toto. Toto je první knížka. Tak se na ní podíváme. Podíváme se na ní. Moment, tady ještě zajdu vrátit bedínku. Ano, ano, napínám vás, já to vím, já to vím, já to vím. Tak schválně, co tam bude? Bum. Goldčak. OK. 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 Dobře. Goldčak. Já se podívám honem v rychlosti, kdo tam navrhl tento název. Momentík, momentík, to bude rychlovka. Honem, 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 YouTube, YouTube. Goldčak. Goldčak. Tak, dobré, dobré, dobré. Tak jo, kdo navrhl Goldčak, už to tady máme. Kde to je, bože, to je úplně až dole skoro. Tady je nějaký Tokimeka, bože, co to je za nick. No, takže tady tento název pro koníka vyhrál. Epp, enter. Bože, to co je, bože, to je název, bože, počkejte, já to možná překopíruju. Trolece, co? A-a? A-a? No tak nic. Takže, Tokimeka. Moment. Goldčak, ano. Tokimeka. Ach, bože, bože, Tokimeka. Tokimeka. Bože. Tokimeka, tak. Horse name, tak, dobré. Sigan and Close. Horse name by Maroon CZ, ano. Goldčak by Tokimeka, Tokimeka. OK. OK, OK. To si hodíme někam tady, tady máme name tag, OK. To si hodíme do bedny. Ano, to je velice cená knížka, velice cená. Tak jo. Goldčak. Počkejte, je to správně? Ano. Goldčak. Pojď sem, koníku. Tak jo, počkej, to si ty, že ano, jo, tady je White Lady a McQueen. OK. Tady máme Goldčak. Zlatýčak. Docela se to k němu hodí, protože má to zlatý brnění, takže... Jo. Myslím si, že je velice dobrý název. Tak jo. Ostatním zúčastněným jménům děkuji. Možná, že se uskuteční ještě nějaké takové podobné výběrové řízení, takže nezoufejte. Možná, že vaše jméno bude příště u nějakého jiného zvířete, u nějakého jiného koně, nebo Bůh ví u čeho. Tak, dobré. No, počkejte, co já udělám s tím zbytkem. Víte, co já s tím udělám? Já to naházím tady do bedny. Puh, netuším, netuším, nespomal. Počkej, tupka. Bože, moment. To tu naházím, to jinak tady v těchto bednách mám teďka momentálně bordel, jo. Tak, Ježíš Maria, vidíte, já jsem zapomněl. Já jsem zapomněl. Tak, dobře. Vy byste zase nadávali, že jsem nepozdravil a takhle, takže takhle je to lepší. A teďka už nám nic nebrání v tom, aby jsme se pustili do stavby podlahy ve skladu. Ano. O, moment, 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 moment. Je, vidíš, ten dudlík. no, ten dudlík to vám vysvětlím za chviličku. Tady potřebuju pár staků kleje, ještě tohoto kleje. Dobré. Dobré, dobré, dobré. Evrost. Evrost už má VIP. Congratulations.
OK, tak jo. Už jsem si to tady trošičku předpřipravil. Moment. Jo, dudlík, já vím, momentík, tady jenom musím... Jelikož tady teďka mám Infinity, no, tak nemusím nosit sebou stacky šípů, což je velice cool. Dneska tady je daleko víc lidí než minule. Možná, že za to může to, že je 7 hodin večer. Možná jo. Kosti vyhodíme pryč, tam máme Barta, OK. No, takže jak jsem začal. Tady už jsem si předpřipravil takové ohraničení, jak to vlastně bude vypadat uprostřed vedou takhle z ty hvězdičky, ty teďka musím dodělat i trochu na stranách. Ty schody s těma už dělat nic nebudu, popravdě jsem to musel celé posunout trošičku tam. Enderman, nezlob se. To je pěkný výhled docela. Wow, pěkný. Tak jo, ještě se zlobí? Už ne, OK. Tak jo. A teďka, jak teda bude vypadat ten zbytek? Prakticky stejně jako ten prostředek, jo, tady bude. Já zapomněl dýně. Ach bože, dýně. No, vlastně takhle budou hvězdičky všude. Tak jo, skočíme pro dýni. Dneska si myslím, že mám času dost, protože na plánu mám pouze tu podlahu. Takže doufám, že to nebude nijak zvlášť dlouhé. 10 dýni. 10. 4. Fakt, super cool, no. 14 dýni. To je blbý. To je blbý, to nebude stačit. Má někdo dýně na prodej? Moment, kolik budu potřebovat? Tady uprostřed 2, 4, 5. 5? 5, 10. A škoda. Počkejte. Vypadá to nadějně, možná, že uromila... Dobře. Tak jo. Zajdeme si pro dýně. Vlastně jich potřebuju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, no přibližně 25 dýní, abych měl ještě tak jednu, dvě do zálohy. Teďka máme 14, takže ještě... OK, dobré. To je paroma. OK. Pořád nevím, kdo mi tu dal tu krávu. Tak OK, kde jsi? Tu jsem. Hele, nevidli tady ten? Super. Číslo lopata, jo. Tukané 69. Super. Takže já si vemu 16, OK. OK. Takže moment, 15, 14, to už by mohla, možná i mohlo stačit. Já si vemu ještě tady jednu řadu. Tak, dobré, super. OK. App, běžu kapat kdykoliv. Máš tu resku? Abych se tu jako měl nějak portnout. I když já myslím, že vím, kde to je poblíž... OK. Myslím si, že vím, co to je za hrad.
Jo, jo, Hellfire má tam cestičku ke svému hradu. Tak jo, jdeme domů. Dobré, ale potřebuji ještě více torčí, takže tyčky. Ještě více tyček. Uhlí. Výborně. Tak, super. Super cool. To je tu krávu. Necháme bejt krávu. Musíme dodělat tady toto. To je teďka hlavní úkol. Hop. Tak, dobré. Tady to bude zadělané. Tady taky. Ej, tam, tady už ne. Tak. A papám. Prostě hlavní podlaha je dneska. What? No, dobré. Dneska je to jenom podlaha. Jak jsem to teďka napsal? No, dobré. OK. Tak jo, takhle. Tady je volna na boku. Pak ještě jeden kousek tady. A jeden kousek tady. Jo, dobře to je. OK. Tak jo. Takhle. A tady uprostřed bude jedna. Ještě taková hvězdička. Takhle. Jo. A doprostřed taky mrsknu dýni. Tak. Jak to vypadá? Ty dýně totiž velice dobře ladí s tou oranžovou. Uvažoval jsem, že bych tam hodil žlutou. Ale tak nějak jsem to nedomyslel, no a už jsem předem nadělal spoustu oranžové, no tak jsem to teda nějak musel dopasovat s tou oranžovou. No ale myslím si, že to taky není vůbec špatný. Jo, vidíte, 2000 odběratelů, wow, úplně epický číslo. Díval jsem se, kdy přesně jsme to vlastně překonali, já a vy, dohromady. A bylo to vlastně včera, ve stejnou dobu, když jsem točil ten 8. díl z Mystiku. Docela náhodička. Tak, dobré. Tady. Dobré. Ty dýně tu možná dodám až naposled, protože s tou dýní je to docela piplačka. Takže aby se to... aby se to potom udělalo najednou. No. Tak jo. Tak. Takhle. Dobré. Je docela smůla, že vlastně ty dyně se nedají umístit takhle ve vzduchu, no, že pod ním musí být blok. No, to je docela blbý. Ale tak co naděláme, no. Možná, že to v další verzi zlepší. Byl bych docela rád, kdyby to tak udělali. Tak. OK, ten prostředek tam potom přijde. Ten enchanting table. Takže ten teďka řešit nemusím. Takže tak. Dobré. OK, zatím to vychází skvěle. Oh. Tak to ne. Tak jo. Dodáme tady dýně. Tady první, těsně vedle. Já to radši budu dávat takhle to bude lepší. Jo.
tak. Tady. Dýně. Tak, dobré. Dobré, umístíme dýně. Zatím to vypadá super. Jo, zatím je to cool. Dobré. Ne, to jsem nechtěl, druhou. Špatný tlačítko. Tak jo. Tady jedna malá hvězdička. Tak. Jo, tady ještě chybí díra. Dobré. Jo, však už si grat... Blbne net. Dobré, no, tak jo, no, chápu. Blbne ti net, dobré. Au. Dobré. To je dýně. Dokola. Počkej. Dobré, to je venku. To je venku skeleton jeden. Hnusnej. Tak. Ne, už neprodávám. Už jsem skončil s prodejem koní. Teďka mám vlastně jenom ty svoje tři, no a to mi stačí. Aha, tady jsem to udělal blbě. Tady, dobré. A tak. Je to správně? Jo, snad jo. Snad jo. Tak, dobré. Dobré, mrkneme se, jak to vypadá. Jo, tady mi ještě chybí. Myslíme piplačka s těmi dýněmi. Tak. A dobré. Dobré. Tady zaházíme. Toto. OK. Ne, dýně ne. Tak jo, možná, že bych mohl také něco vymyslet s tím dudlíkem, no. Co to vlastně ten dudlík? Je to takový challenge, no, co tady pro mě vymyslel, ty jo, já už nevím kdo, ale myslím, že to bylo zase Tukan. On tady vymýšlí kde co. Takže moment, co s tím dudlíkem udělat? Ne, počkejte, to nebyl Tukan. Ne, počkej. To nebyl Tukan. Nebyla to Ellie? Teda nebyl. Sorry, omlouvám se. Tak. Tak, dobré. OK, takže půlku máme. Tady ještě díra. A jinak to je v pohodě, OK. Dobře. Já tu druhou půlku nejspíš udělám za kameru, protože si myslím, že to je docela zdlouhavý, no a nechci to nějak zvlášť protahovat. Takže to dostavím a ozvu se vám potom. OK, jsem zpátky. Podlaha je prakticky hotová. Nic dalšího už tady dodělávat, co se týká kleje, nebudu. Takhle se to už bude na pořád. Nevím, co tady jsou krávou. Ta kráva jako...
Nevím, co s ní. Jako je pravda, že se jmenuje Frankie, jo. Jo, je Frankie, super. A je to houbokráva, to což znamená, že jako polívky, nekonečný polívky máte. Takže nikdy neumřu hled, no ale tak přece no. Frankie je jenom jeden. A Frankie je slime. Takže je mi to líto, krávo, ale... Půjdeš na grill. Je mi to líto. Musela umřít. Musela prostě umřít. Jinak to nešlo. Omlouvám se. Omlouvám se. Au. Ty. Dveře. Pitomí. Au. Skeleton. Vyzkoušíme náš nový look. Au. Epic scale look. Takže to jsem to chtěl dát tady na grill. Super. To jebneme tady. Tak jo, kolik máme beden? Tady mám 9 beden, ale potřebuji i ty trap bedny. To se zase dělalo jak bedna a ten tripwire, že ano. No to zase bylo třeba materiálu, bože. Moment. Jungle. Tak, dobré. Takže, tyčky. Jak to teďka bylo? Klaklanc? Jo, dokonce si to pamatuju. Super. Tak jo, teďka bedny. Hodně beden. 16,25. Nějaký dřevo, tady mám jednu bednu, OK. Tady nic. Je tu ještě nějaký jungle? Jo, je tu jungle, super. Ej, pojďte. Tak jo, hodně moc beden. Prakticky to bude troj řada nad sebou. Takže máme 25, tripwire, ej, tak. Dobré. 24, 25, to možná bude zatím stačit. Uvidíme. Uvidíme jenom pro ukázku, jak to vlastně bude vypadat. Tady mám blok of quartz a netherbricky, už jsem si vzal všechno potřebné, co budu prakticky na stavu potřebovat. Poněvadž tady na boku, vlastně žádné bedny nebudou, tady na boku už mám předpřipravené takové vstupy do nějakých místností. Tady bych si představoval nějaký vstup do dolu a tady nejspíše nějakou místnost na vaření ledkvarů. Uvidím ještě, co přesně tam bude, ale to je zatím moje vize. Tady si takhle střídavě umístíme toto. Společně s tímto. Tak, dobré. Oh, pavouk. Pavouk, ten mě teďka ani zas tak moc netrápí. Tak jo. To tady teďka umístím jenom tak pro ozdobu, aby to vypadalo. Oh, pojď sem. Pojď sem. Já budu mít malo toho netherbricku. Já ještě budu muset zajít domů pro... No, domů ven. Ven pro další. Jo. Je třeba více netherbricku. Vzal jsem ten koul? Jo, dobré. No, aspoň že něco. Aspoň že něco. Tak jo, netherbrick. OK, a ten přijde tady. Ej, pojď sem. Tak. A teďka tady naházíme block of coal. Ne, moment, to až trošku dozadu. Tak. Trojřada. A tady zase bude toto. Jo. Takovýmto stylem to tady vlastně... Oh, pojď sem. Opačně. Moment, blbě.
Blbě, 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 nether brick, nether brick. Tak, ou. Oh. OK, super, už jsme skoro na konci. Výborně. A bingo. Tak jo. Já už jsem uvažoval, že bych si vždycky, jak natáčím, no tak bych si prostě vypl chat. Víte, jak tady máte, jo, no tak tady bych si dal hidden. Nevím, zatím to nějak nebylo zapotřebí, ovšem je možné, že se to změní. Tak, super. Takhle to zatím bude vypadat. Není to zase špatný, je docela blbý, že vlastně nejdou udělat schody tady z toho Block of Coal, ale zase když to dáte s tím netherrackem a podíváte se z dálky, no tak to vypadá úplně stejně, no. Taková alternativa, no. Nic jiného bohužel teďka nemám. Ale toto jsem dal blbě. Fail! Tady totiž musí být slabě anebo schody, protože jinak ty vrchní bedny potom neotevřu. Jo. Takže moment. Schody slabě, dobré. Ej, dobré. Tak, výborně. Přesně takhle jsem si to představoval. Tady musí být ještě jedna vrstva. Ej, pojď sem. Uvažoval jsem, že bych to jakoby udělal automaticky, ale jelikož to budou tři vrstvy, no tak nevím, jak bych to udělal. Museli by tu být šíleny obvody a nejspíše i hodně hopru a to by asi trošičku lagovalo. Navíc nemám tolik železa, takže to je další věc. Tak, tady na boku vlastně by mohly být i nějaké tajné vchody, že ano, protože tam bych třeba umístil nějaký píst, no to by se vysunulo a tady by mohla být nějaká skrytá místnost. Nějaká skrytá palírna. Tak jo. Teďka. Normální. Ej, sem, tak. A mezi to trap. OK. To máme první vrstvu. Teďka jdeme na druhou. Tady už to budu muset dělat takhle, no a já budu mít málo těch beden. Oh. Já jsem to věděl. Já jsem to věděl, takže momentík. Tady pak někde musím i umístit crafting table. Takže moment. Dva. Máme devět. Tak nějak bych upotřeboval všechno to dřevo, kolik máme. 10 bedínek. No, to je docela pěkný. To je pěkný. Není to pěkný. Není to pěkný, nemám ty trap čestky. Moment, kolik to ještě budu potřebovat? Docela dost, že? Když si vám, že tady musí být 4. 8, 12, 16, 20, 24. A 4, 8, 12, 16, 20, 24. OK, potřebuju hodně moc dřeva. Hodně moc dřeva. Naštěstí ho mám dost, takže není problém. To tmavý si šetřím. Tmavý je docela otrava sekat. Tak jo. A, sakryš. OK. Dobré, 24, to máme normální. A rekaty trap. Tak a moment. Takhle, jo.
To je docela blbý, že to nefunguje jako takhle. To jsem si... Já myslel, že to funguje jako když to umístím kdekoliv, no ono to funguje jenom tady nebo tady. No, člověk se pořád učí. Pořád a pořád. A pořád. No a teďka to bude už jenom horší. Už jenom asi 2 týdny, no a zase škola. To je fakt voprus. A trapet. Jo, trapet. Normál, trapet. Normál, trapet. Normál, normál. Trapet, trapet, normál, normál, trapet, trapet. Jo, moment, tak. Tak. A tak. Výborně. Výborně, výborně, výborně. A prakticky rozeznám, co v těch bednách je pomocí item frameu. Že vlastně vždycky budu mít na každé bedně item frame, no a na tom budu mít značku třeba krumpáč, no a podle toho poznám, že tam mám nástroje, jako je krumpáč, sekírka, kopačka, tak podobně. Tak, teďka bych ještě mohl umístit ten enchanting table, no a tím bych to dneska i ukončil. Ještě musím něco vymyslet na ten dudlík. Dudlík. Takže máme první věc. První věc, první věc. Kde to máme? Tady máme 5 kousků, to je málo. No, snad to bude stačit. Snad to bude stačit. Vůl, potřebuju koberce. Koberce, koberce. A oranžová, je tu někde oranžová? Jo, tady je oranžová, super. Super, super. Takže moment. Kolik toho budu potřebovat? Tak nějak... Aha, moment, jak ono se to obarvuje? Však to by mělo být stejný jako... moment. Error. Jasně, já jsem nejdřív vlnu, že ano, no až teďka koberce, ano, ano, super. Jo, jo, jsem lama, já vím, můžete mi to tam napsat. Tak, tak. Blbě. Blbě. Já potřebuju fialovou, protože to, ten cyan clay vypadá jako fialová, to je na prd. Moment. Naštěstí tady vykynu. Mám pořád otevřenou, takže není problém. Ach, fialová. Jasně, bílý, plus to dobré. Modrá, červená. Takže modrá, červená. Mám tu nějaké kytky? Jo, to by mohlo stačit. To by mohlo stačit, vlna tady je. Ou, nemám místo. Už mám. Tak jo, modrá, červená, fialová, bum, paráda. Tak a děláme koberce. Výborně. Výborně. Teďka. Potřebuju knihovny. Tady už nechám ten netherbrick. Ten teďka už nebudu potřebovat. Knihovny, knihovny tady jsou, výborně. A enchanting table. Super. Tak jo, mám všechno. A enchanting table, knihovny. A oranžový, fialový, dobré. Je! No, to potom, to má čas. Udělám taková drobná ozdůbka. Takže. Tady těpnu tento dudlík. Tady tento dudlík odkopu, tento dudlík taky, další dudlík, ještě jeden dudlík. Super. Tady teďka naházím kolem toho ty dudlíky. A raz, dva, tři. Ou, špatný dudlík, pryč. Tak, výborně, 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 výborně. Tak, všechny dudlíky jsou na svém místě. Teďka by tady vlastně měla být 30 level, ok, souhlasí. A teďka, abych ty dudlíky zamaskoval, tak tady naházím tady tyto tenký dudlíky, aby to vypadalo pěkně. Takže tak. Tak. Tak a tak. Super, teďka tento dudlík a je to skoro hotové. Skoro hotové, je velice dobré, že vlastně přes tento dudlík
Oh. Že vlastně přes tento dudlík projde ten beacon. Což je fakt super, tam teďka vidím, že ten pís mám blbě. Já ho musím trochu víc posunout. No, to je detail. To je detail. Zdudlíkujem se. Dobrý dudlík. Výborně. Výborně. A teďka ještě bych mohl trošku dodělat ten design z dudlíku. Potřebujeme item framey a několik krumpáčů. Takže moment. To tu nalazíme, to je blbost, dudlík, další dudlík. Přihodíme ještě k tomu tento dudlík a máme tady bednu plnou dudlíku. Tak, dobré. Doufám, že jsem s tímto dudlíkový challenge splnil. Uvidíme. Uvidím až podle reakce. Takže, toto. Tyčky. Výborně. Jinak tyčkou si označujete rezidenci, jo? Kdyby to někdo nevěděl, no tak tyčkou si označíte pravý a levý roh rezidence. Já mám taková zajímavost pro ty z vás, co to třeba potřebují vědět. Tak jo, dobré. A teďka ještě ty dudlíky. No, dudlíky, dobré, už nemusím říkat dudlíky. Už, dobré. 4. A 4. Výborně. Můžem taková drobná ozdůbka. Nemo, tak jo, z této strany, z této a z této. Jo, dobré, tak, výborně. Já mám takové vylepšení, tak, super. Já jsem s Enchanting Tablem spokojený. Takhle to má vypadat. Super. Tady s tímto jsem taky zatím spokojený, zatím je to výborná stavba. Tady ještě ale budu muset prokopnout trochu ty stěny, protože... No, udělal jsem to moc malý, no a tady ještě musí být vlastně pruhy, takhle černý, bílej. Takže to ještě musím celý nějak zvětšit. Dobré, já myslím, že... To by pro dnešek mohlo stačit. Docela jsem s tím pohnul, udělali jsme podlahu, udělali jsme enchanting table, udělali jsme bedny, udělali jsme, doufám, i dudlíkový challenge. Chytili jsme creepera, oenchantili jsme luk. Bow of horny creepers, ježiši maria. No, dobré, jo. Já nic neříkám, nic. Takže já si myslím, že jsme to stihli pro dnešek dost a dost. Ještě potřebuju nový meč, protože tady mám pár už hodně zničených, no a než bych to spravil, no tak to radši risknu, no a enchantím si nový. Ještě taková zajímavost nakonec. Nakonec tohoto dílu, taková zajímavost. Chvilku mi teda bude trvat, než tam dojdu, takže vám zatím můžu říct něco dalšího, co jsem chtěl. Chystám to dvoustý video. Doufal jsem teda, že dvoustý video a 2000. fanoušek přijdou tak nějak zároveň. Docela se mě překvapili, teda, že už včera jsme překonali tu hranici 2000, což jsem fakt hrozně moc rád. Hnedka jsem všude dával příspěvky na Facebook, jo, na YouTube. Na YouTube jsem dokonce nedávno odhalil takovou kolonku diskuze. Když vlastně najdete na můj kanál, no tak tam je taková záložka s názvem diskuze, no a prakticky je to takový hromadný chat se všemi fanoušky, jo, můžete tam psát jak vy, no tak já, no a no, tak nějak si nějak pokecat. Takže to je fakt velice dobrá věcička. Taková diskuze na YouTube. Běžím dobře. Už tam budu. Už tam budem, ne, začíná pršet. To je blbý. Já nechci déšť. Přestaň pršet. Hele, creeper. Lalalala, creeper. Už jenom jeden level a budu stovka, výborně. No, nám to ještě dám, tu stovku dáme. Rychle.
budeme zabíjet krávy. A Bůh ví co ještě. Prosím, ať přestane pršet. Oh, kráva. Ne, skoro. Tak jo. Jinak tady toto je takový větší projekt, který teda mi bude trvat asi trochu díl. Je to vlastně trapkaná čarodějnice. Původně tady byl takový velký ostrov, no a já už jsem to tak nějak zarovnal. O, výborně, hlasování bylo úspěšné, super. No a zarovnal jsem to, svítil, no a takhle to tu teďka vypadá. O, to je klid. To je klid. Jo, výborně. Děkuji, děkuji mockrát. Tak jo. A teďka k té věci, k té zajímavosti, ke které jsem mířil. Už možná ji vidíte. Určitě ji vidíte. A je to takový drobný fail, dalo by se říct, protože... je to Desert Temple, ano. Desert Temple. Prakticky všechny ostatní na tady této mapě už jsou vybrány, kromě tady tohoto. A v čem spočívá ten fail? Prakticky tady za těma torčkama končí svět. To je... Chápete to? Prostě 20... Ani ne 20 bloků před tím chrámem prostě končí svět. To jako člověka fakt naštve. Já tam chci. Skoro. Snaha byla. No. Ale tak je šance, že to Asura ještě nějak rozšíří, protože ještě před dvěma dny byla hranice tam u těch torček, jak to tam vidíte vzadu. Teda doufám, že to vidíte. No a vlastně dneska už je tady, takže je docela možný, že tak do týdne to bude za těma... No, za tím chrámem. Hodně v to doufám, hodně moc v to doufám. Tady bych si teďka mohl ten steel level, co? No tak. Steel level... No tak jedno z to. Ah, moc daleko. Sakryš. Nechce a nechce. Nechce ta stovka ke mně. Škoda. Ještě tady tato kráva. Nic. Sakryš. Stovka, no tak. Pomaličku se znovu zregenerovávám z toho boje s Witcherem. Tak, krávo. No vidíš. Ale tak jde to pomalu, no. Cesta 1093. To až není tak špatné, no, ale tak jako... K 1500 to má ještě daleko. Hodně daleko, hodně moc daleko. Slepice. Mrtvá slepice. Oh, další kráva. Co mě docela štve na luku, že vlastně když tam máte flame, tak vlastně ono toto zvíře toho moba zapálí. Ovšem, když umře třeba taková kráva, no tak to maso je neupečený. To je docela velký problém. Protože když ji sejmete mečem, no tak ona uhoří, že jo, no máte to maso upečený. Takže to je jedna z věcí, které bych v 1.7 zlepšil. Ah, steel level, no tak. Kde se fláká? Tak jo, já myslím, že jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Na dvoustém videu stále pracuji, bude to takový speciál, jakože dvoustý video i za 2000 odběratelů. Takže se máte na co těšit. Doufám, že se vám to bude líbit. Je s tím docela dost práce, takže uvidím, jak to nakonec dopadne. Kytička. Super. Kdo tu ještě je? Docela dost lidí tu je. No, není se čemu divit. Vůbec se není čemu divit. Včera ve 2 hodiny tady bylo asi 10 lidí. To je tady taková normálka. OK, tak už jsme doma. Už jsme doma, docela mě štve, že jsem ten steel level nedal. No, škoda. Škoda. Velká škoda. Tak.
Co vám dát za úkol? Co vám dát za úkol? Co vám dát za úkol? Nic mě nenapadá. Nic mě nenapadá, momentálně tady nemám nic, co bych vám tak mohl dát za úkol, jako byl ten kůň. Teďka momentálně mým dalším úkolem chytit Davea. Chytit Davea, ano, chytit zombíka, že ano, no. Hodit na něho tu jeho bílou košili. To bude asi příště. Za kamerou trošku máknu s tím skladem. Tím teda hlavně myslím ty stěny. A uvidím teda, co bude v dalším díle, no. Uvidíme. Já už to nechci vás protahovat, protože jsem tento díl původně chtěl na půl hodiny, no už je to zase 3/4 hodiny, to je strašné. Jde tady někdo kam? Počkej, kam? Já jsem také nějak nevnímal, takže netuším vůbec, o čem je řeč. Tak jo, ještě jedno takové upozornění. Takové malé upozornění pro všechny, kdo by se tady ku mně snažili podívat. Nekopejte do toho, prosím, nekopejte do toho, jo. Protože jakmile byste odkopali jeden kousek, no a ten creeper vás uviděl, no tak prakticky do 1 sekundy on bouchne, no a... byl bych dost naštvaný. Fakt hodně naštvaný. Takže prosím, creepera nechte bejt, jenom se na něho takhle můžete kouknout, jo, ale tak jako nic, tady není, čte do ničeho, tady nekopejte, prosím, prosím, ano, děkuju moc krát. Tak jo, já myslím, že to by mohl být z dnešního dílu konec. Řekl jsem všechno, co jsem říct chtěl, pokud jsem něco zapomněl, tak si na to vzpomenu příště. A nevím, tím, že se s vámi teda loučím a těším se na vás opět do dalšího dílu. Na viděnou příště.